tady Virusek a jsme u novém updateu ze hry Unturnet s mým kamarádem Johnem. Čau. A teď jsme se spavili u nové military basky. Jen táto tam hodil smouka. A někdo tam hodil smouka. Tě zadrpím, typek. Som silnější než Jack Norris. Pojď. Chucku, čekej. Čak nečaká. Čak Jo, jde. já ho vidím na kopci, on jde z kopce. Šel teď z kopce dolů. Ser to, ty vole. Tak jo, tak si na sebe nažen zombíky, já to vylutuju. Já jsem viděl na kopci nějakýho borce. Má to co? A bazě mám military kalhotky. A dynamit. A je tam asi... Vidím ho. Je tam hasičák. Vidím ho. To No, typka, full military. A tady jsme. Prdele. Som si skoro zlomil nohy. Zlomil som si. Mám 31 HP. Poď zombík, no poď fight. Škoda, že ich je 8. Beru ti military knife. A ja mám. Je taky tu nic neberu. V akom je stave? Tady někdo vyhazoval věci. Jdu do věže. Víš, jak jsi vycházel Vím. vzadu military, tak úplně napravo ta věž. Jsem v ní, jo. Jdu do ní. Jdu. Tak jdi do ty věže, jo. Počkaj, tu zabijem zombíkov. Já jsem přijel. 8 zombíkov už iba 2 žijú. Uhryzol som ich. Hodně za tebou hodně zombíků, vidíš mě ve věži? Hej, uhryzol som zombíkov. Tak to šupuje. Někde ve věži. Mám zlomené nohy. Někde ve věži naproti mě. Hej, jeď do toho auta a ujeď. Ne, A kde je? v tunelu. Tunele? Počkaj, ja ho zabijem ťa, kamo, poď. Kamo, reštartceru za 10 minút. Dobre sme z toho tu vybrali. Kurva, on mě jde, já krvácím. Kde si? Co? Kde si? No krvácím. Ale kde si? Co já vím, já jsem tady za kasárnama. Si mimo military basky? No, ne, nejsem. Jsem dead maximálně to. Ja som v strede ceste, kde ťa zabil? Hovado jedno, hovado posratý. To je. Kde ťa zabil? Musím za kasárnu. Zabil aj mňa. Tak kde jsi respawnu? Já jsem u Chartownu. Čo, ja som pri Montague. Tak zkus do Chartownu zajít. Tady je zrovna policie. Sherwood Farm. To je dál. Jo, to je blízko, tak jdi na kopec, já to tu nějak poberu, nebo jdi do města, mě to jedno. Teďka včera mi koupil normálně, to bylo maso, salát, hranolky v tým pytlíku, ty voko, já jsem to promíchal a to nemělo chybu, ty voko. Poď zombík, dáme fight. Hej. Hejtka. Ups. Super, policejní uniforma. Na magazín do Kobry. Preto nejdem do Charltonu, lebo ma tam zabili pred chvíľkou 2 typky, ako som sa spavnul. Já jsem v Chartownu a mám butterfly knife. Si borec. OK, já jsem v policejní stanici. Kde tě zabili přesně? Pri Jone, gas. Benzínka. No, O 10 minút reštart. Kámo, to musíme počkať. U benzínové pumpy? Prosím? Já jsem teď u benzínové pumpy. No tam boli takí 2 typkové, jeden mal motorovú pilu, a druhý mal spone. Počkej, to tě zabili teď nebo minule? Teraz. Sluchatka. Idem počúvať. Čo si pustím? Pustím si... Neviem ešte. Rytmaus. Rytmaus maximálně. Tak Rytmaus hovorím. Proč mi jde zase inventář, kurva? Ammunition box. Studni. Jo, to bývá normální. Počkej, na jaký farmě? Teraz idem na tú... Wister Farm.
OK, já jdu, hej, čekej na ty farmě, jdu k tobě. Hej, dobre, idem na tú farmu, ty sa pozri zatiaľ do tej veže tam hore. Vieš čo je Jo, tam jo, loot? vím kde, já tam jdu. Mám když tak butterfly knife, něco na sebe. Proč? Mám auto, ktoré nemá benzín. Já jsem asi vzbudil mamku. Kámo, zoberiem kokain. Predáme niekomu. Maximálně tak zombíkům. Tě Ne, můžete to vadit je nebudu. typek, vidím, bielý typek. Rasizmus, černý zabije bieleho. Kdyby tady bylo pravidlo, bílí nesmějou zabít černý. Tak sme v prdeli. Tady by... Hello, hello. Mám Negri, otrovou já pivo, mám. sa ho bojím. A zase pravidlo, že negři I'm zabijou friendly. negři. I'm friendly. Negry. Are you friendly? Jen tričko si nezabral, debil. Hej, to je server s tím policijním autem. Počkaj, ticho. Jak jsme... Where I don't hear you. Hej, tady na ten server jsme teď Please help představili. me. Hej, tady jsme Help me, please. Oh, thanks. Oh. Vzal jsem ti butterfly knife. Pohoda, zabijeme ho. Máme motorovú pilu. Oh, mám dva šátky. Mám náboje do Schofielda. Hej, mám dva šátky. Chceš Hej, dát? tam si hore. Hej, víš, já jsem byl na ty věži. Pojď dole. Kde? Já jsem nahoře. U toho policijního auta. My jsme tady byli, jak jsme byli v tým White House, jak nás tam zabíjeli. Mám kantínu, kámo. Hej, vylez nahoru k té věži. Mám pro Ale tebe musíme šátek. tohto typka zabiť. Ja vtedy nebudem Kde seš? Však na tej farme. Na dvojce? Hej, na dvojke. Když tak mám pro tebe knife, kdybys chtěl. On tu zabíja zombikov, jedna radosť. Mám 3 kerotky. Where are you from, man? Musíš potom říct, this is my friends, I kill you. Where are you from? I don't hear you. Jo, vidím tě. Kámo, on je z USA? To jsem já. Hi, I'm friendly, this is my friends. Řekni, že... Kde si? Řekni, this is my friend. Kde si? Hej, musíme být potichu, jo. No ale kde si? No, jdu přes pole. Řekni, že jsem tvůj přítel, že to je... On tu tak zamrzol, ty. Řekni, this is my friends. Poď dole, zabij ho. This is my Hello. friend, don't worry. Hello. Don't worry, this is my friend. Hello. Hoď mi knife. Tady máš šátek. Banditas forever. Tady máš šátek. Ona utíká. Stop, man, where you go? Where you go? Hey man, please help me. My friend. Can I help you, man? Team? And can I help you? On ma hitol! Krvácam. Aj mě, piči. Jak to? No, taky se mi to trochu sekalo. A mňa zabil. Ty debil. Dík. Aby vykrvácal. Jaká je zbuzená? Zabijem ho. Hej, musíme být potichu. Co do mě biješ? Nebiješ. Neviem, ja sa chcem zabiť človeka. Koko, piču. Kde seš? Charlton. No jasně, já jsem Staffardu. Prečo si sa nechal zabíjať? Já jsem utíkal, jenže ty jsi měl nějak dlouhý dosah. Ok, já jdu do jedničky farmy, ne, já jdu do Charltonu. Jedlo! Jedlo. Našel som nejakú trávu. Já vidím trávu všude na zemi, já nestěžuju si. Ale nie, ja ju mám v batóne. Tráva. Počkej, kde jsem? Na Já jdu fotu. z Montague, já jdu do Wellington Farm.
To je jedno, hlavne sa stretneme. Farmwood. Hrable! Ty kokos, hrable! Bejsbalka, tričko. Jsme Hrable, co to lupili. je hrable? To jsou hrabě. Gereble. Gryby. Gereble, to je po maďarsky. Gereble. Gereble. Ďalšie tričko máme pre teba. Nedám ti ho, spravím si ragi. Batoh! Som našiel batoh. We song happy. Aj pre teba mám batoh. A Ty tak tvoj som našiel vo vani. Tak kde jsi? Shardone. Jo, to je fakt skvělý. Já jdu... Tak sa one... Já mám kladívko, bořek stavitel. Bejsbalka. A mám aj to na opravovanie veci, tu blbosť. O minúta reštart. Celého serveru. Ty kokso. Já jsem... Cože už prdel. Víte, co byl... Aha. Tak já jsem v Chartownu. Vzadu na kopci, jak je Chartown, tak jsem na kopci. Vidíš mě? Kde? Kde seš ty? Já jdu vlastně z... Na hlavnej ceste pri pumpe. Jo, já jdu za tebou. Nie, ma traje zombíci. Mashing top. Bořek stavitel, všechno spraví. Rebel sa nepýta, Rebel ide na to. Zombíku, jak já nevím co, kde se to vzali, sakra? Na hlavnej? Jo. Som v polistejšne. OK, jdu na tebe ze zadu. to znělo divně. Hej, Trošku, stůj, hej. stůj, vidím tě. Vidíš? Škoda, no. No prdele! Tak to je Pripoň sa znova, ako sa to vlastne volalo? Ej, potichu. Asi jsem zbudil mamku. Sakra. Nebo taťku. Sakra. Vydrž chvilku. No, tak čau lidi, jsme tady zpátky na jiném serveru, protože tam ten se musel celý restartovat a vyšel se připojit. No, takže kde jsi, Johne? Ja som pri tom moste. Jo. Jedna military. Tak já jsem, Ty prdel. Kámo, jak tu máš akú pevnosť? já jsem za military. Ja som pri tom moste. OK, tak já jsem za military, jdeš do military. Jedu z Dva granáty. Tak všechno poberá. Night Vision. Trojnožka. Ty jsi u mostu? Hej, Jdu za tebou. úplne cool veci sú tu. Hej, víš co je dobrý u military? Že často... Mám dvě night vision. Tak na zemi se valí jako věci. Třeba já jsem tam našel nejlepší zbraň, ty vole. Ne Grizzlyho, tu... Nebo je Grizzly? Já nevím, co je z těch dvou. Walker? Se to jmenuje? Star Walker? Nevím. A vím, že ten ta druhá je Grizzly. To nevím. Som zabil ty. Koľko hráčov si už zabil? Já? Dost. Trhám. Jdeš směr military base? Hej, idem. OK, já jdu ti naproti. Idem autom. A tak vyjď na ten kopec nad tunel. No, budem sa snažiť. Jo, vidím tě, je tam hráč? Kde? Na tunelu je hráč. Jo, vidím, že to jsem já za tebou jsem a před tebou na tunelu je hráč. Jo? To neprežije. Prdele, narazil som. Jde po ním. Je po ňom? Co já vím. Nemám benzín. Tak čekej, já jsem za tebou, jdu za tvým autem, za pachem tvýho auta. Voňaj ten dym, nasávaj. A já jsem už z toho teď zhulený. On je taky, to bude takový rasta auto, takový. No také zelené. Rasta barvy, no zelené. Tak to je ta Marian. Chcel by som si teraz zlomiť nohy troška, ale tak mám 2 granáty, pohoda, mám pre teba night vision, kebyže... Jo, já jsem tady. Hej, Roma lidi, my jsme hráli. Jsem na tebou. Jsem za tebou. Počkej, koukni si, zombík.
Bac. Som zabil. Hej, my jsme našli normální stříbrné brýle s černýma sklíčkama a víte co? Oni měli night vision, že jo, John? Typek v autě. Hello, I'm friendly, don't worry, I'm friendly. No tak Why you shoot me? já jdu do věže, já to seru. Don't shoot. Proč tak seká? Kámo, pozor, typek. Má magnuma. Kde si? Ktorej věži? Já ve věži nalevo, když přijíždíš, tak... Dobre, máš zober si moje věci. Zvítím ťa. Hej, a asi už budu končit, ty vogo. Prečo? Jo, on nemá žádný věci, ten Boris v tým autě. Čau, tady jsem. Máš knife? Jo, mám. Ne, nemám žiadne tričko, to prdele, ja zhebnem. Sakra, já se laguje. Come on, man. Come on, man. Hej, Go. sorry, nevím, proč mám takový ty lagy. Doteď to bylo aspoň dobrý. Ja nemám. Jo, tady je triko, ok. Kde si? Mám sa ostať vo veži, ja vykrvácam. No pekne, Aston Ted. Ahoj v budúcom svete. Takže já bych to asi ukončil, ne, teď. Prečo? Už môžeš fakt jesť. Ne, tak to video už má 15 minut, to stačí. No, že dobre. Jo, tak čekej. A však mohli sme tako... Takže lez nahoru, kokot. Lez nahoru. Normálně zombík mě zabíjel a já jsem lezl po žebříku. Super, je tady hlavně, že je tady Vesta, no. Iba video ukončíš, alebo ty musíš ísť? Jo. Takže čau lidi, já už musím, jo. Uvidíme se při další díle, čau.